A v současné době, jako je obrovský problém generační výměna zemědělců. Zemědělství v Evropě a v České republice taky prochází jako totální generační kolapsem. Do 10-15 let tady nebude mít kdo hospodařit. Velmi pravděpodobně, protože ten mladí lidi do toho nevstupují, zemědělci stárnou, nemají komu předávat, jejich děti už jsou samozřejmě nám někde ve městě. A to předávání tého know-how, který ty zemědělci mají, to je prostě celý život fakt v tom jsou, na té půdě, fakt vědí všechno. Znají ty vztahy, jsou prostě fakt jako v souladu s přírodou. To je nějaký marketing myslím. Tak tyhle ty lidi fakt v tom jsou, v tom žijou. A nemají to komu předat. Takže teďko se snažíme s partičkou zemědělců vytvářet takzvané inkubační farmy. Farmy, které jsou ochotné tohle to předávat a i těm jelitům třeba, který vycházejí prostě ze zemědělských, středních a vysokých. A třeba lidí, kteří jako si myslí, že potřebují změnit svůj život a že do toho musí skočit. Tak aby do toho neskočili úplně jako z ničeho, protože si přečetli 20 knih o permakultuře, tak chceme vlastně nabízet tuhle možnost. Chceš opravdu dělat zemědělství jako navážno, tady je prostě 10 farem, každá dělá tohle a jsou tam lidi, kteří to naučí. Když tam s nima rok vydržíš, nebo půl roku, nebo 3 měsíce, tak to naučí. Tak to je inkubační farmy, které mě přijdou jako důležité jako mezikrok v této transformaci. Že to předávání znalostí, vzdělávací systém v zemědělství je stejně v prdeli jako jinde. Takže tohle to nefunguje, zemědělské školy produkují agronomy a lidi, kteří vědí, kolik, jaký podíl, kterýho herbicidu a fungicidu mají kdy aplikovat na jakých tabulek a tak dále. A mají to prostě všechno spočítané a vidí a nechtějí to dělat v žádném případě. Půjdou na ministerstvo a tam budou nějaký teplý felek nebo na agenturu zemědělskou, něco takového. Možná v lepším případě půjdou někam do nějakého Babišova podniku dělat agronoma, budou tam počítat tyhle ty tabulky a aby teda to vyšlo, aby ten ječmen měl tu technologickou kvalitu pro ten plzeňský prazdroj a tak dále. Takže to je jakoby jedno téma, který teď jako to mě teď trápí, a kdybyste chtěli se stát zemědělcem, tak mám.